Dámy a pánové, my tady máme jednu takovou milou povinnost. Byla tady hra s Volkswagenem a tu vám vyhrál člověk, který doufám, že je tady mezi vámi. Jmenuje se Jan Machala. Pane Machalo, jste tady? Machala! Machala, to je jako bakala, vy budete bohaté. Jsi vyhrál s Volkswagenem. A to je on, výborně, tak to obejděte takhle zezadu. Zezadu, pojďte k nám. Machalo, pojďte. Ničeho se nebojte. Dobrý den, Machalo. Níča. Beru si modrý mikrofon. Dobrý den, Jendo. Tak. A mě včera jedna baba machala celý večer. Tak si společně tady zamacháme. Pojďte si na mikrofon. Jen jak vás to napadlo, vy jste měl na výběr. Buď jste si mohl, když jste vyhrál tu soutěž, buď se vyfotit s chlapci, anebo si s nimi zahrát hru. Takže na fotku se rebílej pesák. Rozumím, vy si chcete zahrát. Přesně tak. Máte hru, kterou byste si chtěl vyloženě zahrát? Takhle, já vám to řeknu, ať odpovíte, co odpovíte, tak já mám pro vás hru vybranou, ale zajímá mě to jenom tak jako principiálně. Vadí, nevadí, hrát nebudu, Machalo. Ani flašku, nebudu to hrát. Vždycky jsem oblečený a vy jste všichni slečený. Mám ještě vzadu houbový kvarteta, kdybyste si to... Jedno lepší než druhé. Proč jste si chtěl zahrát? No, fotit se můžu i s váma, že jo? To můžete samozřejmě, ale nic... To už ne, to nejde oboje, ne. Já myslím, že teď budu mít fotek dost. Můžete se fotit se mnou, ale s nima ne. Buď hra nebo fotka. Hra. Výborně, tak jo. A protože tady Radio Impuls ještě má takový krásný slogan Pošli dobrý skutek, my jsme vybrali hru, která se jmenuje Jedno slovo. To znamená, že budete členem tady vzadě, já vám půjčím svoji židli. Budete... Myslím, že pan Machala už má půjčenou židli, půjč někomu jinému. Tak půjčím někomu jinému židli, Igor, já půjčím tobě židli. Pojďte, pane Machalo, tak, a sedíte vy... vedle mě, bude to jako po másle. Jedno slovo, budete tvořit příběh. Pane Machalo, já nevím, jestli to znáte, tuhle tu hru. Myslím, že pan Machala je teď v sevření gigantů téhle hry. No, ať to bude zleva nebo zprava, tak myslím, že o to skřípne. Každý řekne jedno slovo a tvoříte příběh, jo? Takhle, jedno slovo vždycky, když na vás přijde řada, ne za celou tu hru, jo? Aby jsme si rozuměli. A protože máme rádi Volkswageny, tady rádi Impuls, tak dáme dohromady krásný slogan nebo námět té hry. Jak udělal Jan Machala dobrý skutek vozem Volkswagenu. Jo, to je téma, který jsme vybrali. A začněte si, když jste si vyhrál, když jste byl takový pionýr aktivní a začal se soutěžit, tak vaší odměnou je i začátek této hry. Takže... A jedeme pak kam? Jedete sem, ke mně, k Alešovi tady, jo? K Alešákovi. Takže co bys si potřeboval, chlapečku? Máš nějakou průkačku, nebo co děláš? Poznak, každý může sem přijít a jako vrtat si do toho, nebo co? Eto. Jedno slovo, to je jedno slovo, třeba přišel nebo tak, ale... A takhle to začínáte vy a pak to takhle... Pak to jdete po mě, jdete po mě. Ne, vy, on začne. Vy začínáte, pak jdete po mě. Tak. Takže po vás jde Igor vlastně, ale... Vidíte si, začněte slovem já, jestli vám můžu radit, nebo Jan. Podstatné jméno je dobré. A už se to trhá. Počkej. Machalo, že jsi rád, že jsi vyhrál? Jsem. Já myslím, že to je největší výhra, ani ne tak ta hra, jako to by tady v šupu. Přesně. Tak, Machalo, začni! Jel jsem. Ne, jel. Jel jsem se odhalo, prosím, že jsou sem. Machalo. Jo, Machalo, půjdeš na déšť. Tak. No úplně z brusu nová věta začíná. Prší. Dobře. Ale Machalo by to nevadí. Škoda. Bylo toho moc. Machalo je člověk, který nemá vůbec strach. Protože má tři vejce? A tvrdo.
místě, kde ho to hrdí. Slyšel, kde ho to co? Smrdí. Kde ho to smrdí? To vy takhle říkáte tady, Machalo. No, pořádně. Svědí, ne, spíš. Svědí. No. Hele, přesně se smrdí. Svědí to, Machalo. Když to svědí, tak to smrdí. Nic tak, přiznám se, svědí ho to. Svědí, ne. Tak to počkej, co dá pryč, ty vole. Co mi to vybere slovo, když řekneš. Tak já jenom si pomenu ještě, jak Machala udělal dobrý skutek pořád pořád. Zatím ho svědí civilice. Jo, dobrý, jedem dál. Volkswagenem. Jenom Machala směrem k zámku. Kde? Ukrutně, ne? Samo. Vyšel. Jsi. No. Nádvoří a rozevřel se tak. Mohli by si nám ukázat, jak se rozevřel. Jak si chytě nohy na mě, jasně? Takhle se má. Rozevřel se tak, že ukázal všechno lepší. Lepší. Jsem pej, která se před tebou. Všechno. Jeho inkriminované místě. Rozběhl se. Proti. Jeden. Sundal. Ho. Co? Koho sundal mám toho? Jednoho z toho týho. Kašný položil ho na auto. No, blízko, už bude ho zvládat na blízku. Rozmasíroval si plíce. Jakmile uviděl, že paní Šulcová spí jako zapytá s panem Šulcem, rozhodl se ukázat Šulcovi fontánu. Fontánu, kterou uměl udělat pouhým pohým pohybem. Pravenec. Půlky. A čo je Machala? Děkuju, krásně, děkuju, Machala. Hezký. Ani nebavím, že jako... Tak jo, tady je krásné fotoalbum.